Zdravím vás, milí audioknižní přátelé. Tady je další video knižního banketu a s ním 7 úžasných audioknih, které jsem slyšela za měsíce květen a červen. Statistika je taková, že v květnu jsem slyšela 4 audioknihy a v červnu 3, z toho jedna byla anglická a proto je tohoto video takhle jedno dohromady za 2 měsíce, prostě nebylo jich až tak moc. Nebudu vás ovšem dlouho zdržovat planými keci a teď už se podíváme na konkrétní audioknihy, o kterých tady dneska budu mluvit. První audioknihou je Dívka, která upíjela měsíc od Kelly Barnhill. Knižní předloha tohoto úžasného pohádkového příběhu vyšla už někdy před rokem v rámci Velkého knižního čtvrtku. A letos na jaře od stejné autorky se objevila nová knížka. Dívka, která upíjela měsíc, se dočkala také svojí audioknižní podoby a je to naprosto úžasná záležitost. Audioknihu pro One Hot Book načetla Helena Dvořáková, která v audioknižním světě zatím není moc známá, ale myslím si, že bude. Trochu mě mrzí, že to není právě ona, která by u stejného vydavatelství mohla číst prečetovky zeměplužskou sérii, protože je to právě ta herečka, která v Divadle v Dlouhé hrála v jedné z prečetovských divadelních her a tam jsem si ji oblíbila, od té doby ji sleduju a to je jedno, jdeme zpátky ke Kelly Barnhillové. Tenhle příběh je takový zvláštní, protože je sice na jednu stranu pro děti, na druhou stranu je hodně složitý a jsou tam i závažné poměrně filozofické úvahy, takže si myslím, že děti si z ní vezmou něco jiného než dospělí. Je jakýsi protektorát, ve kterém lidi každý rok obětují jedno novorozeně údajně zlé čarodějnici. Jenomže ona údajně zlá čarodějnice vůbec není zlá a vlastně nechápe, proč jí tam lidi ta novorozeňata nosí a vždycky se o ně postará, nakrmí je a odnese je na druhou stranu lesa. Tam je věnuje do jiné rodiny, kde zase naopak jsou tyhle ty děti považovány za něco jako zázračného, takže tam vlastně mají potom velmi dobrý život. Jedna dívka, kterou tato čarodějnice zachrání, je trošku jiná. Ona, ta čarodějnice, se nějak rozhodne, že si ji nechá a tuhle konkrétní dívku, kterou pojmenuje Luna, nakrmí měsíčním světem. A v dívce se začnou probouzet magické schopnosti. Takže vlastně ta čarodějnice si začíná vychovávat svoji nástupkyni. Ale ta filozofická část spočívá například v tom, že můžeme vidět, co udělá příliš velká moc s příliš malým dítětem. A těch intrik a změn a různých škobrtnutí je tam opravdu velká spousta a tahle ta knížka má sílu, je fakt jako úžasná po obsahové stránce, ale stejně tak i po té vypravěčské velmi příjemný poslech. I když to není autorčina prvotina, tak právě tahle ta knížka ji proslavila. Rozhodně se po ní podívejte, ať už té psané podobě, anebo té audioknižní, tady nešlápnete vedle žádným způsobem. A druhou květnovou audioknihou pro mě byla Neuvěřitelná hrdinství Sama Holloway. Tohle to je takový taky zvláštní kousek. On se na začátku možná tváří taky trošku jako knížka pro děti, pokud o něm nic nevíte. Pokud si ovšem přečtete alespoň anotaci, tak zjistíte, že to rozhodně nebude nic dětského, nebude to nic pro dospívající. A vlastně patří spíš do takového toho žánru v úvozovkách feel good literatury. Na jednu stranu já jsem si uvědomila, jestli feel good znamená to, že se po ní cítíte hůř, tak nebo můžete se cítit lépe než ten samotný hrdina. Jde o to, že v tomto případě si Sam Holloway opravdu už sáhne na dno a potom se z něj zvedá a možná proto je toto feel good, že můžete s ním sledovat, jakým způsobem to zvládá. Tenhle ten chlapec, mladík, rozhodně nemá na růžích ustláno a sám přes své jakési drobné psychické odchylky má vnitřnou potřebu konat dobro, ale neumí to dělat sám za sebe a proto se převléká do kostýmu, má fakt vymakaný kostým maskovaného hrdiny, něco jako Batman, až na to, že na to prostě nemá fyzicky, takže někde vyleze na zeď a úplně blbě spadne. Jsou tam tedy takové jakoby komické části, které střídají okamžiky z jeho života, kdy teda on svou introverzí a neschopností normálně komunikovat páchá docela závažné problémy ve firmě, kde pracuje. Rozhodně to byl velmi zajímavý poslech. Tím vypravěčem této audioknihy je Jan Meduna, což je zkušený, tedy vypravěč audioknih, daber a vůbec. S jeho projevem jsem měla pouze dva drobné problémy, a to ten, že mluví na mě trošku pomaleji. A druhý je v tom, že v
přímých řečích příliš nejsou oddělené barvy hlasů jednotlivých postav, takže pokud se tam strhne nějaká hádka, tak, která nemá uvozovací věty, tak prostě nepoznáte, kdo v danou chvíli zrovna na koho co křičí, protože prostě všechny postavy křičí stejně. Trošičku problémem téhle audioknihy jsou melodie, které oddělují kapitoly, které jsou super, jsou fajn, ale jsou strašně moc nahlas, takže pokud máte ve zvyku si knížku pouštět před spaním, tak tohle to rozhodně není dobrý případ. Jinak ale Meduna perfektně odděluje ty části, kdy tedy Sam Holloway jedná za temného maskovaného přízraka a kdy jedná sám za sebe v tomhletom smyslu. Odvedli velmi dobrou práci. Z téhleté knížky se přiznám se úplně neposadím na zadek, ale bylo to rozhodně zajímavé, poučné a trošku jsem si rozšířila obzory. A do třetice tedy Český ráj, aneb moje pokračování ve vzdělávání na téma audiokniha roku a oceněné knihy. Český ráj Jaroslava Rudíše čte Petr Čtvrtníček, který tedy schrábl dvě ceny, dělal to poprvé a rovnou odcházel jako pomalu absolutní vítěz této ankety. Takže jsem se teda pustila do Českého ráje. No, je to o partě chlapů, která se schází v sauně a povídají si, což není nic až tak světoborného, ale přijde mi, že Rudíš velmi dobře vystihl atmosféru takového toho českého venkova a maloměšťáctví a do toho ten Čtvrtníček prostě tomu dodává ducha. A tím, jak ta kniha potom končí, tak i když jsem to nečekala a možná jako čtenou knihu, kdybych já ji četla v papírové formě, tak si to tolik neužiju, ale díky tomu Čtvrtníčkovi, jakože jo, tohle sedlo, to bylo fajn a nic víc vám o tom neřeknu, prostě jenom tohle si poslechněte. Získalo to ocenění a rozhodně to získalo právem ocenění. No a poslední knihou května byl pro mě Přiveď mě zpátky od B.A. Paris. Tady na tuhletu knížku jsem se hodně těšila, protože s autorkou jsem se v loňském roce setkala osobně, vlastně v době, kdy originál tady této knihy vycházel. Tady se autorka poprvé pouští do pokusu v tom, že jedním z vypravěčů je muž. Její obě předchozí knihy se točí kolem ženských vypravování, tady je to tedy i z pohledu muže. Říkám i z pohledu muže, jak můžou už vypravěči, dva vypravěči této audioknihy naznačovat, je tam Tereza Dočkalová a Martin Pechlát, takže přeci jenom se tomu ženskému úhlu pohledu nevyhneme. Otázkou ale je, co tam vlastně ta Tereza Dočkalová čte, čí roli a co se z toho všeho vyvrbí, protože to, jakým způsobem B.A. Paris splétá nitky, rozplétá, proplétá. Pokud jste slyšeli Zmizelou, tak to je věc, kterou jen tak něco nepřekoná, ani tahle ta knížka ne. Ale pokud jste stejně jako já byli zklamaní z Dívky ve vlaku a podobných napodobenin Zmizele, tak tady tahle ta knížka tu laťku těch v uvozovkách napodobenin Zmizele zase trošičku zvedá. Rozhodně po té příběhové stránce je o dost lepší a ty postavy jsou věrohodnější. Terezu Dočkalovou mám ráda. Martina Pechláta z audioknih příliš neznám, takže v tomhletom místě se potkali, nebylo to vůbec špatné a bavilo mě to poslouchat. Tak. A jdeme do června. Ten jsem začala anglickou audioknihou The Magician, což je tedy druhý díl série Tajemství nesmrtelného Nicholase Flamela. A tady ta série, kterou mám z Audible, je zajímavá tím, že první díl čte jiný vypravěč než druhý díl, ale potom od třetího dílu už ta série má jeden hlas. Eric Singer, vypravěč tedy druhého dílu, měl nevýhodu v tom, že se musel přizpůsobit tónu a akcentům jednotlivých postav to, které udal vypravěč prvního dílu. Zároveň ale neměl tolik práce jako vypravěč prvního dílu, který je jednak udával a jednak vlastně nastavoval vnímání toho světa. Tady na té anglické verzi je úžasné to, že ty postavy, různé starodávné bytosti, mluví různými přízvuky a oba ti vypravěči, jak toho prvního, tak toho druhého dílu, je umí opravdu perfektně nastylovat tak, aby tomu bylo rozumět pořád, i když mluví s nějakým příšerným východo starodávným přízvukem. Prostě v tomhle smyslu jsou ty knížky perfektní. Je to tady anglická audiokniha už trošku staršího data, 2008 vydaná. Anglické audioknihy na rozdíl od těch našich nemají žádné znělky mezi kapitolami. Je to trošku nezvyk a
Rozhodně jsem ráda, že ty naše to mají, teď to mám s čím srovnat. Pokud mě sledujete delší dobu, třeba tak jako od začátku roku, tak tušíte, že si kupuju na střídačku Harryho Pottera a Nikolase Flamela. Přiznám se, že teď tedy jsem trošičku pozadu, měla bych být u třetích dílů obou, místo toho jsem slyšela pouze druhé díly. A v této chvíli mě tedy Nikolas Flamel baví výrazně víc než Harry Potter. Nějakým způsobem i přes hlas Stephena Frye, prostě Harry Potter není moje srdcovka, v tomhletom smyslu se tedy přikláním k Nikolasi Flamelovi. A jdeme dál. Moje druhá červnová audiokniha mi dala ale fakt zabrat. Opravdu, opravdu hodně zabrat. Je to tedy Čaroděj země moří od Ursuly Le Guinové, kteráž to audiokniha sice má jenom v uvozovkách nějakých 7¾ hodiny, ale pro mě to prostě bylo náročný, bylo to dlouhý, ale jsem ráda, že jsem si tím prošla. Rozhodně to nebude patřit k mým nejoblíbenějším dílům, ale je to asi taková ta fantazácká nutnost, základ, stavební kámen všeho pochopení rozličných druhů magie. Zároveň tedy jako příznivce filmu Miyazakiho a příbuzných režisérů znám tedy Čaroděj země moří, animovaný film, kterýž to popisuje pozdější léta čaroděje Geda, se kterým se právě setkáváme v této audioknize. Sledujeme ho od jeho dětských let přes studium na škole, kde on se tady učí, jakým způsobem funguje magie v tomto světě, spolu s ním se to tady učí i posluchač lomeno čtenář. A Ged potom spáchá takový poměrně velký prohřešek, který se s ním táhne no minimálně celou tuhle knihu, ale předpokládám, že s tímto svým prohřeškem půjde dál ještě po několik dalších dílů. Audioknihu pro tympánum načetl Tomáš Juřička, který je hlasově zajímavý, jeho barva hlasu je fajn, ale ta audiokniha je načtená hodně pomalu, tak jakoby kontemplativně, což se k ní na jednu stranu hodí, na druhou stranu, když s ní potřebujete pohnout, bylo by fajn si ji malinko zrychlit. V tomhle případě to ale nejde. Fakt jsem nepochopila, jak je to možný. Prostě Tomáš Juřička má takovou barvu hlasu, že když se jí pokusíte zrychlit, byť malinko, okamžitě jde do takového zkreslení, že se to prostě nedá poslouchat. Takže jsem si hezky celým Čarodějem země moří ve svém pomalém tempu, pohádkovém, vypravičském, prošla v reálném čase. Mohla jsem obdivovat tedy znělky mezi kapitolami, ty melodie, ty se moc povedly, ty jsou úžasné. I přesto, že, jak už jsem řekla, Čaroděj země moří nebude patřit mezi moje nejoblíbenější díla, tak rozhodně tedy si na další díly počkám, i kdybych si je měla přečíst, ale doufám, že tedy vyjdou v audioknize a že si je budu moc poslechnout. Tak, a jdeme dál. Poslední audioknihou tohoto videa, o které teď chci mluvit, a kterou jsem tedy doposlechla úplně těsně na konci června, V šedých tónech od Ruty Šepetis, kterou už to mám v knižní podobě půjčenou doma už asi 2 nebo 3 roky z knihovny a pořád jsem se k ní nedostala, takže teďka jsem velmi uvítala, že knížka vyšla v audioknižní podobě. Načetla ji Marie Štípková, což je jméno pro mě absolutně neznámé. Nejdřív jsem byla trošku rozčarovaná z toho, že tento hlas nepůsobí příliš mladým dojmem. Vlastně to spíš působí, jako by knihu vyprávila žena třeba 40-50 letá, jenomže tu knížku vlastně vypráví 15-16 letá dívka. Tenhle ten nesoulad byl ze začátku hodně zvláštní. Doufám, že to nebude moc velký spoiler, když vyzradím, že ono to smysl dá na konci, prostě tím, že ta dívka Lina si čím tím prošla, ona to přežila, proto to mohla vyprávět až do samého konce a jako by to vyprávila retrospektivně. V tomhle smyslu jo, ale v dané situaci, kdy naprostá většina té audioknihy, 99%, se tedy odehrává v roce 41-2 prostě za války a té dívce je těch 15-16 let, tak prostě ten starší hlas byl nezvyklý. Ale nutně nešpatný, protože Marie Štípková v těch správných místech dává ty správné důrazy, je to tak akorát tklivé a musím říct, že ke konci teda už jsem z jejího přednesu šla do kolen. Ne tak ani ze samotného děje té audioknihy. Já mám na jednu stranu radost, že se Ruta Šepetis snaží zviditelňovat příběhy, které jsou třeba pozapomenuté a mladá generace by se k ním moc nedostala. O tom, že Sověti odsunuli prostě polovinu obyvatelů pobaltských republik na Sibiř, aby tam pracovali v táborech
za příšerných podmínek. O tom je prostě potřeba, aby mladí lidé věděli a taková zvěrstva se pokud možno neopakovala. Ale občas mám u těchto knížek pocit, že podobně na tom byla i Hana, Eleny Mornsteinové. Najdete nejvíc typické příklady toho, co by se mohlo stát. A sezbíráte různé životní osudy a sesadíte je do jednoho příběhu. Otázkou je, jestli ta vzniklá směs je tak málo uvěřitelná, protože je to směs mnoha životních osudů, a nebo je to tak málo neuvěřitelné, protože je to tak strašné, protože se to opravdu někomu stalo. A pokud se to stalo jedné osobě, tak je to teda, jo, jakože fakt do kolen. Ruta Šepetys je autorkou ještě jedné podobné knížky, je to Sůl moře, kterou jsem četla už před několika lety, když byla autorka tady v Čechách. A ta pojednává o lodi Wilhelm Gustloff, respektive jejím ztroskotání, kde zařvalo daleko víc lidí než na celém slavném Titaniku. A tedy V šedých tónech a Sůl moře mají takovou společnou linku. Ty hlavní postavy jsou příbuzné a tak je zajímavé znát obě knihy a potom si tedy jejich životní osudy sesadit dohromady. Obě tyhle ty knížky vám můžu vřele doporučit. Doufám, že tedy Sůl moře se taky podaří natočit jako audioknihu, i když tam je více rolí, takže předpokládám, že tam bude více vypravěčů, pokud by taková audiokniha vznikla. V šedých tónech je tedy knihou jednoho hlasu, který na začátku na mě nepůsobil úplně jednoznačně skvělým dojmem, ale ke konci tedy jsem mu podlehla a můžu vám tuhletu audioknihu jednoznačně doporučit. Respektive doporučuji vám obě knihy, prostě si to přečtěte, protože tohleto je něco, o čem je potřeba, abyste věděli. Ať už jste staří nebo mladí, prostě doplňte si vzdělání, Rutu Šepetys vám můžu jenom doporučit. A to je všechno pro červen. A na co se tedy podíváme v červenci? Hnedka z kraje měsíce jsem si dala takovou jednohubku, a to jmenuji se Martina a jsem bulimička. Je to knížka, kterou načetla Klára, kterou asi znáte z Klářiných knih. Byla jsem na to hrozně moc zvědavá, takže tu jsem si tady dala hnedka z kraje. A teď se prokousávám druhou velkou jarní fantazipeckou vydavatelství Tympanum, to je Coralina Neila Gaimana. Ta je taky velmi zajímavá, takže rozhodně v tom červencovém videu bude o čem mluvit. A určitě tady bude ještě nějaký wrap-up a možná i nové knihy za červenec, protože jich mám zase několik spoustu nových, o kterých bych vám chtěla vyprávět, takže mi nezapomeňte dát odběr a uvidíme se zase příště. Ahoj!